Co teď já jsem Zucker a já jsem našel další videa. A dneska je to video ze hry mafiaonline.cz. A jelikož mi lidi měl strašný úspěch naší nedělní série, tak jsem se rozhodl tady z té hry udělat sérii. Ale dneska tady nejsem sám, a jsem tady společně s Tonym. Každý čučuc. A trošku to zaučíme. Udělal jsem si úplně nový svět, který můžete vidět. A nezbývá nám nic jiného, než si tady vytvořit svoji postavičku. A jdeme na to. Ok. Jinak, tady ten úvod už natáčím asi myslím po druhý, protože poprvé mi to nějak spadlo, nevím co se stalo, myslím, ne to, bude jo. Tak mi to spadlo, nechápu, takže to nevadí, protože si děsivým tutoriálem, no, a to jen trošku zkouším. Já no nic. No, tak snad ne. Jo, to by bylo hodné, jinak to ne, tak to je takový můj grafik částečný. Pardon. Dobrý. Asi jsem se nám všipnul, no naštěstí, dobrý. Já si stolím zvuky, hned jak budu moc. Sráč lidi, dobrý. Helikoptéra, boom. No, co to ne? Ako nejto, tak ako som si myslel. Ale to krv. No. Já jsem si dělal, tak tam si nefanoušky. Ty vydáte další bitku, nebo Nevím, no, tak nějak zase bude čas. OK, hazard. Tak samozřejmě neprovozujete hazard. Zase 25 000, poprvé taky. Tak ještě ne. Náhoda, nemyslím si. Podle mě ti po každý padá 25 000, schválně to zkus roztočit. Ten klopič hezký. Jo. Tam padlo nic. Aha, tak nějak bude zpátky. OK, takže jdeme do souboje. Dobrý, týpka tady asi vyndáme. Jinak tady ta hra, tak vlastní, to jsem ale říkal, myslím. Jestli tak sorry, vlastně YouTubeové vlastně. Jeden YouTuber, Mike je pán, mám ho rád, takže jsem si řekl, že ho podpořím a něco natočím. Protože minulý díl měl fakt strašně velký úspěch, nějakých 500 lidí, ale i víc, což je superový. OK, no tak to mě nějak nezajímá. Takže fakt jako... To je super, takže připadíme do nějaký rodiny. Tady uvaříme něco. Ale já si jenom napůl, takže Jo. OK, takže vaříme tady nějakou dobrůdku. A tady dáme jednotky, nebo pomocníka tady. Tady se děláme do homu, hop. What? Jak jsem byla šipka. Dobrý. Tady, jo, vylepšíme svou nemocnici. No, to zjistíš, že ty pokyneme tady to jenom tady dodělám, abych musel vysypát do diamantu. To ještě OK, to mě strašně zajímá. No jasně. Den 250 diamantů. No ale úroveň přesně nevím, kde zjistíš. Jo, no, jo, vlastně.
vždycky hráli jen se Vem. Hezky, to je v pohodě. Pěkně. Ty vypnout. A už je to dělá super. Tady máme úkoly, který vlastně tady takzvané. To dostane vlastně diamant. A jdem si dát nějaký to vyšší, nižší. Jdem na to. Tak to bude nižší, že jo. Si dáš srandu, nevadí, jdem znova. Tak ne, no. Tady dáme nějaký toto, že by 500 000. Vůbec nedopoču. Pojď ještě jeden melon. To si ze děláš srandu, ne? Jo. Kámo, chci mít 100 litrů. Dobrý, aspoň 2000, no. Nic moc, ale... tak tohle to není moje. A důležitá. No. Počkej, yes. Když se napojí na to. Když dáš tu pistol, tak na ten nebo co to? Jo, počkej. Jo, já vím, co myslíš, jo. Jenom počkej chvilku, jo. Já mu dal jsem 20 000 na červenou. Ona je černá. Výborně. Tak nic. Takže transport, jo. Hop, tady máme. A tady to je vlastně příprava k transportu. Máme už tady Tonyho a... Pulcík a nějaký onlic. Jsem tady. Okay. Loupež. A výborně, no. Šli jsme s nějakýma... To je hodnej plán. Mě někdo osvobodil. Mě taky. To je super. Tak já tady asi zkusím ukrást nějaký šrot. Aha, já nemám hápka. Já šel někoho osvobodit a on dostal na 4 minuty a jen na půl minuty. Ok, já musím počkat naším zdravím, tak mezi tím můžeme něco vygamblet, nějakou tu ruletku. Proč že jo? Tak kámo, teď musí padnout červená, jako jestli padne zase černá, tak nevím co. No jo, karma. Cože? No jo, no, karmička, no, tady byla. Kámo, a teď se tady posadím, že když dám černou, tak padne červená. Ne, dobrý, kámo, dobrý. A je to napadení, to jako Napadení, to něco ukradneš. Teď padne červená, ne? Že ne. Oh damn, černá opět vyhrává. Dobrý, už půjdeme na gambling. Kámo, já si vyzběrám za diamant. Dá. Jinak tak říkám, že budu točit tak po 10 000. Sakra. Jo, dobrý, aspoň 3000. Říkám, že tady to budu točit třeba 15 minutový, fakt prostě jenom chvilku, ale chtěl bych to vydávat častěji, protože jestli vás to bude bavit tak jako předešlý díle, což si myslím, že je super. Tak jako to jsem koukal, když tam najednou objevilo, kámo říká, ale ty máš na svém videu 500 sledů, co děláš se ze mě srandu, hej, no jo, prostě jako, vážně jste fajnový. Ale jako kdyby, fakt můžete dát i odběr, ten kdo se nebude nakoukat na tady to video, protože pokud vás to bude bavit a bude tam hodně slídnutí, tak vám slibuju, že budu tady z toho dělat sérii, takže se jí dozvíte třeba co jak dělat, po jaký době a tak. Ok, chci si dělat takovou malinkou reklamu. Pokud se ty na to chcete koukat, tak já bych mě dělali streamy na Twitchi. Moje jméno Mine Procedure. Ona tam bude někdy super. Asi po každý. Bude tam Minecraft, všechno bude Minecraft. A CSko taky. A jo, CSko taky, aby viděli, jak umíme hrát. Jo, to možná taky. My jsme byli profíci v CSku, jo. Ne, že jsme profíci v CSku. Tady vylepšíme si časovač, máme na to prachy, nebo spíš diamanty. Máme na to virtuální měnu. Co?
Ale, nový diamant, oh my god. Takže, prostě když dáte fakt, kdybyste tam dali 500 lajků, tak jsou slavnější než Tony, no. Takže si nedáte. Ale mě nejdou lajky, Teda dělám si stranu, kdybyste tam dali 500 odběr, nebo kdybyste, každý, kdo se na to video kouknul, dal jeden odběr, tak už mám, no tak mám prostě před nějaký třeba, nebo prostě většina, kdyby dala to, tak mám třeba 200, dejme tomu, mám třeba 250 na jednom odběrateli, což je úplně úžasný. Takže jestli nechcete potom přijít o nějaký tady ten díl Mafie, tak rozhodně dejte odběr, bude to moc rád. Pokud jsem si pořád pokud bude i miniatura, což já nevím, něco v budoucnosti, tak když tak miniaturu jsem udělal já. Jo. No to jak Tady máme nejlepší nemocnice, je super. To bych našetřit milion na tady to, jako. Jdeme se podívat do nějaký výběr sortimentu ve vybavení, ukažu. no, když tak lidi jsem něco k náhodu zapomněl do popisku, tak když tak napíšu koment a to zkusíte. Jo, to radši asi napiš, no. Tak napíšu sem to název, to poznáte. Jmenuji takový moderation velice velký tyčo cukr. Jo, to počkej, poznáte to, neteďka bez drapa. Tak jako poskytnu nepozná, každý. Ne. Kámo, Tak kam z tomu je? já jdu něco ukrást. Jo, tak já jdu asi očeřit nějakýho bezděláka. Já jdu. Co? Teď už musím jít na jedno. Já to Jo, tak já nechal, protože jsem koupil bandáž. Ale to ne. Za to se vyžadá aspoň jeden volný časovač. Teď mám volný časovače? Se ho koupne. Jsem blázen. Tak to už ho potom trošku. Super, další diamantík. Zkusím to hned do vězení. Teď tak hodně dělám ty diamantíky, ale já si myslím, že... Pojď, kámo, musím ho okrást. No, bezdomovec, chudák. Homelessák, nový level, super, jeden diamant, super, tady pan, nevím jak se jmenuje, každopádně mám moc kvádro a růžičku. Na to radši zkoušet nebudem, tohle taky ne. Tohle mi ještě nejde a ve vězení je tady nějaký mentoš. A teď možná vylepším. A rozhodně vylepším, ne? A zase jdu do vězení. Koupil, mám peněz dost. Tak já jich mám málo. Kolik jich máš? 1000 trošku. Jenom 1000. Jo. Zase jdu do vězení. To je, co děláš? Něco krvec vodit. To víš, ho zavřou mě. Jeho tady Tony, už za sekundu, čau Tony. Jak nebudu proti, jak se nebudu vysvobodit. Ježiš, to nedám, chci zabavit tu holku, která tam byla, že jo? Já se krvec zase do toho. Zase mi okrást auto. Ježiš, zase mě zavřou kvůli vám, no jdu, no. Tak já už tam jsem takhle čekám, no. Aha, no. Jo, dělali jsme to. Hej, já si srandu, já ještě musím čekat 8 minut, tak já si to o tom. Dělali jsme to. 4000 minus 16 HP, minus 16 XP. Hej, pojď taky do toho, já už tady na vás čekám. Se jak dlouho točíme. OK, tak já uvidím, jestli já to tady po té loupeži ukončím, jestli se někdo připojí. Asi ne, no. Ježišmarja. OK, tak tady to si předvedeme na začátku dalšího dílu, druhého dílu. A pokud se vám tady to video líbilo, můžete to ohodnotit nějakým pěkným komentářem, like, odběr a říkám, pokud si nechcete nechat ujít další díl ze hry mafiaonline.cz, tak mi dejte subscribe a uvidíte to, vydám zase nějak pravidelně, se budu snažit vydávat. Takže já se s vámi loučím a čau. Pane?